Takže čus, zdraví vás Pepa a dneska tu máme takovou věcičku, takovou malou bombu a to, že si dáme do tohohle od Kinder vajíčka, si do toho dáme si do toho kypřící prášek tak. A takže já si to pojistím. A ještě to zalijem vodou. Nevím, jestli tam můžu dát do takové bohaté stačky. Teďka to zaliju vodou, si otevřu. Naliju tam vody. Takže to se nám nepovedlo, takže to uděláme znova. Tak to můžeme udělat tak když tak dvakrát. Tak tady. Rychle. Ještě rychle. Nepovedlo, takže znova. Jo. Tam to trochu přejme, takže zaliju. Tak. Nasáknem. Tak ještě jednou. Teď se to snad povede. Tak. Teď se to trochu povedlo, ale už se nemůžu zkusit znova. Takže tohle bylo moje první video. Doufám, že se vám líbilo, tak zanechte like, v případě odběr a já se s váma loučím a